A teď očkování v Česku. Lidé nad 50 let se od středy budou moci registrovat k podání očkovací látky. Premiér Andrej Babiš zároveň říká, že by rád viděl, aby se už od 1. června mohli registrovat všichni starší 16 let. To všechno ovšem v situaci, kdy zůstává ještě celá řada nenaočkovaných lidí, kteří jsou starší 70 let a čeká také ještě tisíce osmdesátníků, konkrétně 60 tisíc na to, až jim bude doručena vakcína. Jsou to praktičtí lékaři, kteří by měli hrát v tom všem důležitou roli, ale historicky už se jejich zástupci nechali slyšet, že nehrají tak velkou roli, jakou by si představovali. Budeme se na to ptát. Je s námi ve spojení předseda Sdružení praktických lékařů Petr Šonka. Dobrý den, pane doktore. Dobrý den. Jak jsem říkal, ty desítky tisíc lidí starších 70 a 80 let, kteří se zatím neočkovali z různých důvodů, tak to jsou ti, kteří čekají na to, až je naočkuje jejich praktický lékař? Je to tak, já bych tedy rozlišoval, to číslo u těch osmdesátníků není tak vysoké, u nás čeká zhruba 30 tisíc osmdesátníků a ten zbytek v podstatě zatím se nepřihlásil k očkování nikde, to znamená, to jsou lidi, které je ještě potřeba oslovit. A jinak u nás na očkování čeká pořád ještě asi zhruba 100 tisíc sedmdesátníků, takže ta čísla jsou taková. Takže to je nějakých tedy 130 tisíc lidí, kteří jsou registrováni a měli by dostat očkovací látku a zatím ji nedostali. Proč vlastně? Je to proto, že ty vakcíny k praktickým lékařům nepřicházejí v takovém množství, abychom ty lidi mohli očkovat. My jsme většinou odkázáni na vakcíny AstraZeneca, které chodí do České republiky v podstatně menším množství, než v jakém byly objednány, a ještě se i ty korigované počty zdržují. A teď nově používáme vakcínu Johnson & Johnson, které bohužel zatím také není tolik. Víme, v některých krajích se praktici dostanou k Moderně, tam ta čísla očkování těch starších skupin potom vypadají pochopitelně lépe. A je to tím, že vakcíny nepřicházejí do České republiky, anebo že nepřicházejí přímo k praktickým lékařům? Já se pamatuju, že jsme se několikrát bavili o tom, že máte za to, že velká očkovací centra mají tak velký, řekněme, výtlak, lidově řečeno, že se zkrátka na praktiky nedostane. To stále platí? Je to tak, přichází do Česka především vakcíny Pfizer, která končí v očkovacích centrech a dominantně, je to asi v pořádku, a teď přichází dostatečné množství vakcíny Moderna, která by naopak mohla praktickým lékařům směřovat, a i ta zatím se spíš používá v očkovacích centrech, takže je to o tom rozhodnout, že k praktickým lékařům mají přijít i další vakcíny, nejenom ty dvě, o kterých jsem mluvil na začátku. Rozumím. Mně jde o to, jestli je to skutečně na rozhodnutí někoho, který řekne tak a dost, teď už očkovací centra dostávat nebudou a nějaká suma vakcín bude putovat do praktických lékařů, anebo jestli je to zkrátka nevyhnutelná realita, že se k praktikům ty vakcíny nedostanou, protože se vyočkují v očkovacích centrech všechny, které se vyočkovat mají, řekněme. No, je to o tom, jak se k tomu postavíme. Pokud v očkovacích centrech otvíráme stále mladší a mladší věkové skupiny, tak samozřejmě budeme mít dostatek lidí k tomu, aby se spotřebovaly všechny ty vakcíny v očkovacích centrech, ale pak to znamená, že jsme hodili přes palubu ty seniory, kteří čekají u nás. To asi nikdo nechce udělat a měli bychom se zamyslet nad tím, jak jim distribuovat ty vakcíny. A znovu říkám, jde o to prostě poslat praktickým lékařům více vakcín, poslat k ním Modernu. Rozumím. Když se na to novináři ptali ministra zdravotnictví Petra Arenbergera, tak ten k tomu poznamenal, není nám jasné, proč se fronta těchto lidí nehýbá, proč dávají praktičtí lékaři preferenci mladším věkovým skupinám a neočkují ty starší. To jsou slova ministra zdravotnictví. Mě by zajímalo, co byste mu na to odpověděl. Jestli to skutečně je tak, že dáváte prioritu pouze těm nejstarším, anebo jestli už i pro vás teď existují prioritnější skupiny než lidé starší 70 a 80 let. V okamžiku, když vakcíny máte samozřejmě. Já si myslím, že chyba je v tom, že panu ministrovi někdo ty data dává a nejsou správně interpretována. Ono je skutečně pravda, že těch pacientů v té věkové kategorii 80+, z toho seznamu ubývá méně než 70+, ale ono je to naprosto logické a dá se to velmi snadno vysvětlit. Je tady pořád asi 560 praktických lékařů, kteří nedostali doteď od začátku března, kdy se do očkování chtěli zapojit, žádnou vakcínu. To znamená, těchto 560 lékařů
lékařů, nemohli naočkovat žádného svého osmdesátníka. Pak je tady dalších 900 lékařů, kteří dostali zatím vakcín jenom velmi málo, bavíme se o desítkách, v počtu do 100. To znamená, ani oni neměli ještě možnost vlastně naočkovat tyto pacienty. No a potom samozřejmě je logické, když ten lékař dostane dodávku 100 vakcín a má v seznamu třeba jenom 40 osmdesátníků, takže naočkuje 40 osmdesátníků a logicky pokračuje 70. Takže pak to samozřejmě, když se na ta data podíváte celkově, tak z toho naprosto logicky vychází, že praktici očkují více 70. než 80., ale s tím se nedá nic dělat a určitě asi nikdo nechce říct, že je špatně, že praktici očkují 70. Ne, to určitě ne. Mně šlo vysloveně jenom o definici těch skupin. Zda se teď třeba věci nemají tak, že by se měli očkovat primárně třeba učitelé, napadá mě. To je, ty profesní skupiny jsou v podstatě věcí očkovacích center. My skutečně postupujeme podle těch věkových priorit. A je potřeba říct, že jsou regiony, kde ta situace je jiná. Třeba v Karlovarském kraji už těch vakcín přišlo tolik, že bych řekl, že tam ty osmdesátníci i sedmdesátníci jsou z velké části na očkování a tam logicky praktici sahají k těm mladším věkovým skupinám a je to v pořádku. Ale myslím si, že pořád mohu tvrdit naprosto spolehlivě, že ta prioritizace věková je pro nás klíčová a zásadní. A v okamžiku, když platí tedy stále to, že vakcíny přicházejí spíše do očkovacích center než do ordinací praktických lékařů, tak jak se s tím vypořádáváte směrem k pacientům? Existuje takový případ, že byste řekli, milý pane XY, raději běžte nikoli ke mně, kam byste sice rád, ale nejde to, ale podejte si registraci do očkovacího centra, tak to může také fungovat, nebo už to nejde? Může to tak fungovat, ty pacienti to vědí a oni to samozřejmě mohou udělat kdykoliv a jsou o tom dobře informováni. Jsou i kolegové, kteří už to vzdali a vyvěsili na dveře ceduly, která říká, vážení pacienti, přestože bych vás rád očkoval, tak jsem nedostal žádné vakcíny, obraťte se prosím na očkovací centrum. Ale já si myslím, že tohle není a nemůže být cílem a je to něco, na co ve finále doplatíme, protože role praktiků je jedna, která v tom naočkovat ty nejstarší lidi, kteří celkem jasně tím, že 2 měsíce čekají u nás, byť mohou jít jinam, tak dávají najevo, že se chtějí naočkovat u nás. Ale myslím si, že tak, jak budeme chtít očkovat čím dál, nebo máme v plánu naočkovat 70% populace a je zcela evidentní, že v těch nižších věkových skupinách ta ochota očkovat se není tak velká. A praktik je jeden z mála lidí, kteří umí ovlivnit rozhodnutí toho pacienta. To znamená, pokud ten pacient přijde ke mně do ordinace, já pro něho mám vakcínu, on si přijde změřit tlak a já ho dokážu během té návštěvy přesvědčit k tomu, aby se naočkoval, tak prostě odchází naočkováno. Ve chvíli, kdy mu řeknu, měl byste se zaregistrovat do centrálního systému a jít se očkovat do očkovacího centra, no tak to samozřejmě takovou efektivitu nemá. Pane doktore, ještě poslední věc, když premiér říká, že by rád už od června viděl registrovat se vlastně kohokoliv, kdo o vakcínu projeví zájem od 16 let nahoru, tak jak se na takovou eventualitu díváte? Pokud budeme mít v tu dobu naočkovány ty opravdu rizikové skupiny kritické, které měly být naočkovány jako první, já s tím obecně nemám problém za předpokladu, že tady bude skutečně dost vakcín a že ji teda dostanou také všichni, kdo očkovat chtějí. To znamená i praktičtí lékaři, že ta možnost prostě bude pro nás stejná jako pro očkovací centra. Říká Petr Šonka, předseda Sdružení praktických lékařů. Pane doktore, díky moc za váš čas pro Českou televizi. Nashledanou. Děkuji vám, nashledanou.